Dámy a páni, asi tomu dalšího dílu Zaklínače 3 Divoký hon. Sede vás, že poslední dvě epizody byly extrémně dlouhý. No, tak v tom případě vás bude stát i tato epizoda, protože v dnešní epizodě chci splnit všechny úkoly vedlejší, které se nám nacházejí tady ve Velenu a v Novigradu. A je mi už jedno, jak budou dlouhý. Pokud vás to sede, tak nevím, stopněte si ten díl a podívejte se na něho později, třeba v půlce, ale dneska už to dohrajeme, ať příště už můžeme jít konečně na Skellige. A který úkoly my vlastně uděláme? Bude to úkol. Prázdný kurník. A co ještě? Pravda je ve hvězdách. Dále pak zakázka včelí fantom. A potom výkřičníky, co máme na mapě, což je tenhle ten a pak je ještě jeden tady. OK, a ještě je tady jeden. A já tady hnedka stojím u dvou výkřičníků a my se tady na tenhle ten, který je vedle nás, vrhneme. Tak, zbojníku. O co chodí? Máme, paní Wiedźmin, problém. Szukamy rannego kolegi, no i znaleźć go nie możemy. Biedak się chyba wykrwawi. Wy zrobicie różne monstra, to może i do niego nas doprowadzicie. Dobrze zapłacimy. Proč ne, jedeme na to. Czemu nie? Chwila zwłoki nie zaszkodzi. No, to prowadźcie, panie Wiedźmin. Czym prędzej, bo nieszczęśnikowi pomóc trzeba. Wpierw chyba powinniście dać mi jakiś trop. A tak. No, biegł w stronę portu, z kanałów. Z kanałów? Smród ścieków rozpoznam wszędzie. To powinno wystarczyć. Doufám, že to nebudou nějací podvodníci, hoši. Doufám, že nejste podvodníci. To byste mě nasrali, kdybyste byli podvodníci. To bych vás musel povraždit. A to opravdu nechci. Tak, musíme najít nějaký stopy, kdy on vylezl z kanálu. OK. Tady máme něco. Odcisky butu uvalené šlamem z kanálu. Stopy slizu ze stok. Dobře. Tady máme co dál. Kázání zúčastněného občana. To už ale máme. Tak to ještě jednou tady hodíme. A půjdeme dál, no. Půjdeme dál. Krev. Švěžá. Čerstvá krev. Dobře. Něco dál. Tady to vede dál zase a tam nahoru. A tady furt vedou stopy a ten pach. Máme tě, skurwysynu. 5 pudów najczystszego fistechu nam spaliłeś. Wiesz, ile to było warte? Dobra, wiedźmak, bierz kasę i spływaj. Nechte ho být, hoši. Zostawcie go. Cuda nie widy. Wiedźmin broni łowcy czarownic. Jeszcze brakuje, żeby mysz się za kotem ujęła. Nie żartuję. Nie? No to pogadamy na poważnie. Ach jo. Já si tady myslím v tomhle tom případě, že pokud oni prodávají v fistech, tak jsou ještě horší než ti lovci čarodějnic, takže... Takže tak. Takže zabijeme všechny prostě. Parchante. Tak, kde máme toho lovca? Może nie powinieneś oceniać po pozorach. Mógłbyś nauczyć tej sztuki swoich kolegów. Słuchaj, straciłem dużo krwi. Musi mnie połatać jakiś medyk i to zaraz. Pomożesz mi? Dobrze, pomożę ci. Proszę, jacy potraficie być grzeczni, jak wam czegoś trzeba. No, niech będzie moja strata. Daj rękę. Ano. I když to možná nebude úplně nejlepší, že mu pomůžeme, tak je to určitě dobrý skutek, i když je to lovec čarodějnic. Tak, kama se starýma leze? Ještě důle, OK. Tak a my tu máme, kde tu máme ten další výkřičníček? Máme ho tady, to jsme se dostali pěkně daleko teda.
No nevadí, tak tam opět doběhneme. Tak tam doběhneme. A... to je všechno, co uděláme, prostě tam doběhneme. Nevím, co víc bych k tomu měl říct. Ona, tahle epizoda bude spíš taková běhací, kdy se budeme snažit dostat k nějakému úkolu, páč. Za skázání zúčastného občana. Páč... tady ty úkoly jsou rozmístěný, že? I když já bych ty cesty mohl vystřihávat, ale pak už by to nebylo takový. Už by to nemělo tu atmosféru, kdy si pro ten úkol jdete, takže to tam nechám. Tak. A zase jsem si nevypl telefon. Výborně, děkuji Honzo. Děkuji za... zkažený let's play, zkaženou tuhle tu atmosférickou chvilku. Jsi opravdu výborný let's player. Novigrad, stříbrné město. Mhm. Tak, tady je kovář. Jinak jsem si opravil zbroj. I když ji pravděpodobně v příští epizodě, nebo vlastně až to po příští, změníme. Tak jsem si ji stejně opravil. S tebou mám. Ježíš, to je za 100 ten. Tím razem nie pójdzie ci tak łatwo. Bo przyprowadziłeś kolegów? A oni co? Wszyscy pannie Gutce ślubowali? Nie. Ale sprawiedliwiej będzie, jeśli my sam otrzeć na ciebie uderzym. Tak? Tak. Boś jest nikczemnik i żeś mnie podle oszukał. Nie mówiłeś, że jesteś wiedźminem. Řekli jsme mu, že ho příště zabijem, když si ještě vyskočí. Já si myslím, že dostal dost varování. A tohle je naposled. A i když je to takovej debil, tak já ho stejně zabiju, protože už mě sere. Dobře, budu bojovat se všimi najednou. Mě pytalo, že teda skoro už se tu pofatigovali. Stávajte. Sklapni a bojuj. To jsi jako nevšiml, že jsem zaklínač, že jsem na tebe používal zaklínačský znamení, ty troubo? Ach jo. To jsi jako myslel? No pojď. Jsem si špatně načasoval ten art. No. Moc ti to nešlo, dorský meč. Nejkrásnější ženě světa, počkej, to je ten dopis. Lol. Putoval ve vesnicích této krásné velenské země a pět na panu Borůvku, a jo. Dobré, dostali jsme mečando a už bych to měl prodat všecko u kováře, už tady toho máme opravdu hodně. Plus 123, tak to ses posral, tak to si dávám. Já jsem takovej kokot. Já jsem měl celou dobu ten tupý meč od toho Marigolda. Já jsem takovej idiot. Já jsem úplně největší idiot na světě, ale stejně jsem je pozabíjel. Nevím. Tak. Úkoly. Jaký úkol? Počkat, my jsme tady vlastně měli ještě jeden vykřičníček na téhle té mapě, který se nachází zde. A jdeme tam. Nádherně se tu proběhneme. Dáme si láhev vody. Opět zase jdeme, jak jsem říkal, tahle epizoda bude většinou běhací, dokud se nedostaneme k těm úkolům, ke kterým se dá teleportovat. A tady máme hnedka další vedlejšák, no tady těch vedlejšáků je. To bude muset ale tady obejít, pokud se nemýlím. Myslím si, že ten vedlejšák už nám tak nějak zmizel, ale lovci čarodějní zdou po nás. No hnedka je to hezčí. Hnedka se mi to líp daří. Počka, to byl ten úkol jako jenom tady zabít jedno lovce čarodějnic, říkáš. Mhm, OK. Tady je další ty vole, kolik těch vykřičníků tady ještě je.
Já vím, že oni tyhle ty výkřičníky, že to jsou jenom jakože takový úkoly, jakože když jete po světě a něco se stane, tak jakože takový menší rozptýlení, není to plnohodnotný vedlejšák, ale stejně bych je chtěl udělat. Ty, který se mi budou zobrazovat na mapě. Takže tak. Schovej ten meč. Doufám, že se mi tady zase nespustí ten vedlejší úkol jak minule. Nespust se, dobrý, nespustil se. Tak. Portem se k němu. Ne, počkej, tohle jsou ty závody. Na tom mixerem. A tady byl nějaký. On asi zmizel, ne, tady je. Ale to je taky jiný. No tak půjdem k té Jantry. Dobře. A zajdeme teda za tímhle, za tady den s těma. O co chodzi? O nic, idź swoją drogą. Zamknij się, Gotthard, on nam może pomóc. Banda wilczycy chce napaść na wioskę. Na Bertramie chcą się zemścić. Wiele nie mamy, ale zapłacimy, jeśli nas ochronicie. Dobra. Zajmę się bandytami. Schowajcie się w domach i zaregulujcie drzwi. Uważaj na nich, Wiedźminie. Są naprawdę groźni. Takže zachráníme tady vesničany, počkej dosetnění. Dobře, zameditujeme si dosetnění, meditace. Tak by to mělo stačit, ne? Už jsou tady? Ne, furt počkej dosetnění. Dobře. Takže by tak. Furt nic? Furt tu nic není. Už jsou tady. Vytáhneme si mečando. Braň vesničany. To by někdo nejdřív musel přijít. Zbojník. Ale já proti ním nic nemůžu udělat. Hej, hoši, tady jsem. Řekli jste, že... No, už. Ano, vesničané mě najali. Nedovolím ti je pobít. Říká se, že máš hodně společného s nestvůrami. Co? Nedovolím ti je pobít. Cokoliv zamierzasz, musíš změnit plán. Nepozvolí ti skřivdit těch lidí. Nechce křivdit nikoho poza kanalią o jméně Bertram. Sam do mě přišel půl roku temu. Měl vzkazovat, koho warto złupić v zamian za udział v zyskach. Ale po jakimś czasie zrobił się zachłanny. Chciał więcej, ale mu odmówiłam. Wtedy napuścił na nas łowców czarownic. Przez niego połowa moich ludzi nie żyje. Odsuń się, Wiedźminie, to nie twoja sprawa. Chcemy tylko Bertrama, nikogo więcej. Masz moje słowo. No ale stejně jste bandyki, takže jakože já vás tady nemůžu nechat tady někoho zabít. I když je ten cápek taky špatný, tak prostě radši zabiju víc banditů, než abych prostě... nechal zabít jenom jednoho, to je prostě logický. Tvoje slova nevěle mě obchodzou. Veš lidi, znikajte stąd, bo poleje se krev. Krev poleje se tak či inaczej, ale vlastně spravíš, že bude jej věcej. To mě nějak nezajímá. Ale vlkodlak, ona je vlkodlak. Tak pojď. Ty půjdeš, holka. No, ještě vidíte, ještě zabijem vlkodlaka, no tak to se vyplatí třikrát víc. Ale já snad budu potřebovat vlaštovku. Ne, nedobíješ si životy, ty parchantko. A máte po vlkodlakovi, tak dáme si chleba rychle, vyměníme si meče a už to půjde jak po másle. Ještě někdo? To je všechno. Dobré, máme to. Pěkně jste jim dali popalit. Nepověděli jste, že dívčina je vilkolakem. Bo jsme do końca nevěděli. Ale to nawet lepiej. Přecież Wiedźmini jsou od zabijania potworów, nie?
Dzięki za pomoc. Zasłużyliście na nagrodę. Děkuji. 10 korun za takový krveprolití. Děláš si ze mě prdel? No, to je jedno. Tak, jdeme na vedlejší úkol. Na vedlejší úkol. Pravda je hvězdách ne. O klednících a měčích ne. Prázdný kurník možná. Závod ne. Tak jdeme na prázdný kurník. Nebo počkat, tady byla zakázka nějaká, pokud se nemýlím. Jo, včelí fantom, tak jdeme na včelího fantoma. Jdeme na včelího fantoma. Tady je tady kousíček. Zavoláme si klepnu. A jdeme na včelího fantoma. Když nad tím tak přemýšlím, tak ona možná tady tato epizoda nebude tak dlouhá, jak jsem myslel původně. Medová plástev. Mňam, dáme si. Dáme si medovou plástev. A jdeme na včelího fantoma. Ještě, no, láhev vody si dej spíš, Geralte. Tak, a zajdeme tady k tomu včelařovi. Oni jsou to všichni půlčíci. Holofernes Meyersdorf, do usluk. A oto moji synově, Bernie, Franklin i Hugo. Rico Meyersdorf, to jakaś rodzina? Tak, to mój najmłodszy syn. Niestety zostawił rodzinny interes i poszedł szukać szczęścia do wielkiego miasta. Czemu pytasz? Znacie się? No cóż, tak. Mieliśmy styczność. Ale ja nie o tym. Przychodzę w sprawie ogłoszenia, które wywiesiłeś. To barciowe widziadło pustoszy moją pasiekę. Musisz mi to fantoma popsat? Zdajesz sobie sprawę, że coś takiego jak barciowe widziadło nie istnieje? To musiał być jakiś potwór, może upiór. Ktoś z twoich pracowników coś widział? Ja widziałem. Właśnie czyściłem ul, kiedy usłyszałem krzyk jednego z naszych parobków. Darł się tak, jakby go pokąsała cała chmara pszczół. Pobiegłem do niego, ale już nie żył. Miał ślady po urządzeniach? Raczej po odmrożeniach. Sine wargi, szron na włosach, a wokół leżało pełno martwych pszczół. OK. Kde se ten fantom objevil? Který z vás může mi pokazat místo, v kterém pojavilo se vidědlo? Já půjde. Choď za mnou. Tak jdeme. Jdeme za ním, jí za půlčíkem. Pomyslím, že to barčové vidělo. Vás tady žije, hoši. Kama se tady má leze ven? To je vtipný, jak on je od nás úplně někde, jak on je úplně někde v prdeli od nás a stejně si s ním kecáme. Ojciec podpisal nedávno kontrakt s Redaňčkami. Znáče, že vidědlo je z Nilfgaardu. Co když ten fantom je z Nilfgaardu, no? Tak a my musíme dojít tam, kde nám to ukazuje. To tutaj, tu vidědlo zabilo Marokka. Aha, takže co tu najdeme? Chłód musiał zabić pszczoły. Mraz zabił pszczoły. Dobrze. Krew zczerniała i zaschnięta, czyli sprzed kilku dni. Tu musiał zginąć parobek. Niekolik dni stara krew. Tak. To ich barciowe widziadło ma dość sporą nogę, te ślady. Jest ciężkie. Kam pak ty stopy asi wedą, no? Ślady znikają w wodzie. W tej kałuży, która udaje jezioro, raczej nic się nie schowało. Sprawdzę drugi brzeg, może ślady ciągną się dalej. Ano, pochopitelnie, Geralte, musimy się podziwać na drugi brzeg. Co mamy tady? Na ostrowie. Żebrzik, super. Żebrzik, to se, přesně co jsem potřeboval. No nic, na konci této epizody půjdeme ke kovářovi a všecko to prodáme. Všecko to prodáme, tak a co my tady musíme najít? Ty stopy musíme najít, že? Nebudu muset obcházet celý tady ten jejich podělaný včelín. Teda včelín, celý tady to podělaný jezero. To by se mi opravdu nechtělo. Vyskoč. Tak. Já tady spíš vidím nějaký chrásty, než abych viděl to, co potřebuju. No ale tady se mi nic neukazuje.
Tady jenom jsou nějací topivci. Nebo co to tam je. Tak zkusíme jít hlouběji do toho lesa, třeba tam najdeme ty stopy. Zkusíme jít hlouběji. Ne, tady je akorát jakýsi kvítko. A dál. Oh shit. No, možná tady tato epizoda bude dlouhá, jak si mě, pač, já nemůžu najít to, co potřebuju. Já nedokážu najít ty stopy. Ne, mě se tam nechce vracet na ten druhý břeh. Kde to bylo přesně? Kde ty stopy přesně končily? Tady. Tady šli na druhý břeh, OK. No a ten mohl plavat kamkoliv, ale že? Tak když půjdeme přesně podle toho, podle jako přímého směru, tam kam by on mohl doplavat, tak poplaveme takhle, jak já teďka plavu. Tady nás to vede k nějakým topivcům. A tady nevidím ani hovno. Super. Fakt super. No, neser. Já tady fakt ty stopy nikde nevidím. Ale fakt bez prdele. Fakt bez prdele tady ty stopy nikde nevidím. Jako ono já samozřejmě vím, kde on je, ale mám to udělat podle sebe. Ne podle těch stop, já si totiž myslím, že vím, kde bych to našel. Já si myslím, že to je tady totiž. Protože si pamatuju, že musíme jít do nějaké budovy. Ale jestli to je tato budova, no je to tato budova, jasný. A my musíme jít tady a najít schody. Sorry, že jsem to neudělal tak, že jsem šel podle těch stop a že jsem šel rovnou tam, kam jsem věděl, že mám jít, ale to by jsme tu byli do nekonečna, kdybych to takhle hledal. Aha, možná jinde. Možná jinam se tam dostanem. Já bych řekl, že tady má. Zamknięte. Mám klucz. Proszę. Ojciec zaczął budować ten dom dla Berniego, ale zabrakło nam pieniędzy. Odtąd budowa stoi. Jest świetną kryjówką dla tego, co zniszczyło waszą pasiekę. Wchodzę, a ty lepiej wracaj do domu i zaryguluj drzwi. Nie wiadomo, co stąd wypuszczę. Tak jo, otevři to, Geralte. Barciowe widziadło. Ale to je pes divokého honu. Tak to si zabojujem. A je celkem silnej. Málo mu umírám. Samozřejmě na něho působí oheň logicky, protože on způsobuje zimu, že? Takže je jasný, že musíme na něho použít igny. No pojď. Tak málo HPček, ty vole, tak málo. Ale něco nám přidalo HPčka, nevím co. Tak, vezmem trofej. Dobře, vyzvedni si odměnu u Holferna Maisdorfa. Zajdem k Holfernovi si vyzvednout odměnu. A co dále pak? Po tohle z té epizodě bychom se mohli vrhnout na tu ztracenou slepicu. Nebo jak se to jmenuje? Prázdný kurník, nebo tak se jmenuje ten úkol. Já tomu říkám prázdná slepica. Było ogarem dzikiego gonu. Na wieczny ogień. To dziki gon ma w orszaku nawet ogary? Ze dwa tygodnie temu zbudziłem się w nocy i widziałem, jak orszak gonu mknął po niebie. Ogar musiał się wtedy odłączyć. Nie mógł wrócić, więc zaszył się na opuszczonej budowie. To nie zrekompensuje wam strat, ale przynajmniej ogar nie zniszczy więcej uli. Dzięki, wiedźminie. Jednak co specjalista, to specjalista.
Výborně. A jdeme teda teďka na... Na... Mistři zbrojíři, ne, prázdný kurník, jdeme na prázdný kurník, hoši. A je to hnedka tady, protože se to samozřejmě nachází všechno u sebe. Protože jsme to nazbírali všechno u sebe. A 249 korun, to se hodí. A my teda zaběhneme tady za to tou panínkou. To chyba vilče ślady, chociaż coś tu się nie zgadza. Vlčí stopy, ale něco tu nesedí. Jo, protože ona říkala přece, že ten... Že to vypadá, jak kdyby ten vlk šel po dvou, a přitom vlci nemají dvě no... nechodí po dvou. Já bych řekl, že to bude nějaký člověk, který jí to tady krade. Nebo je ženštině. To budou tady ti zbojníci. Nebo děcka. Nic wam nie zrobię. To po co przyszedłeś? Przysłał cię ten kapitan z czarnymi wąsami. Nie znam żadnego kapitana. Przyszedłem tu po śladach stworzeń, które kradły kury. Tyle rabanu o kilka chudych kur? Ta pani wcale ich nie lubiła, ciągle na nie krzyczała. I wygląda jak czarownica. Co tady dzieje to dziecko? Co tu robicie sami w lesie? Gdzie wasi rodzice? Żołnierze ich złapali. Przeprawialiśmy się przez rzekę, ale nas przeuważyli. Biegliśmy, ale tatko i matula mieli toboły. Kazali uciekać. Od tej pory mieszkacie sami w lesie? Tu coś znajdziemy, tu coś zwędzimy. Jakoś idzie. Gdzie se znali te wlčí stopy? Tak logicky, Geralte, ty vole. Mieli byste si najít někoho, kdo vám pomůže. Radzicie sobie, bo okradacie innych. To się źle skończy. Lepiej poszukajcie pomocy. U kogo niby? Kto nas weźmie? Zabierzemy wszystkie kury, a potem pójdziemy głębiej w las. Piotruś mówi, że będziemy polować, ubierać się w zwierzęce skóry, uszyjemy namiot z liści i nigdy nie dorośniemy. To ostatnie jest akurat bardzo prawdopodobne. Uważajcie na siebie. No, já bych věděl o jednom siročinci v bažinách, ale tam bych vám nedoporučoval jít. Přesvědč starou ženu, abych sobě děti vzala. OK, to se zajímavě ví. To se opravdu zajímavě ví. A Geralte, můžeš jít normálně, normálně běžet, ne se tady brodit. Ale vyskočit můžeš, to je zajímavý. Tak, jdeme k té staré ženštině. A ona stejně za chvíli chcípne na stáří. Tak ty děcka pak co budou dělat? No i co tam, Wiedźminie? Našel jsem ty zloděje. Znalazłem w lesie grupę dzieci. To one kradły wasze kury. Dzieci? I co, na oklep na wilkach jeździły? Nigdy nie było tu żadnych wilków. To bardzo sprytne dzieciaki. Jeśli rzeczywiście mają trochę oleju w głowie, to teraz będą się trzymać z daleka od mojego kurnika. Dawaj si pozor, jeszcze se wraci. Weźmy je k sobie, a przestaną kraść. Przygarnij je, to przestaną kraść. Przestaną kraść, bo je będę karmić. To dla mnie nie interes. A, ale dobrze, pomyślę o tym. No. No widzisz, że to szło. Babizno. Tak, a co my tu mamy jeszcze za vedlejšáky? Závody v Ranohradnic, Gwyn nic, pravda je v hvězdách, Velen, OK, podnic se ke klubku, to máme ten, to Skellige. Ocelové pěsti bychom ještě možná mohli dát, o knedlicích a mečích ještě ne, rozhodně. Gwyn, závod a zakázky. Záhadné stopy, záhada vražd v újezdci, zakázka strašidelný dům. No nic, já bych se ještě stavil teda k tomu, pravda je ve hvězdách, zatím jasnovědcem to zkusit udělat. A pak si dát ještě nějakou zaklínačskou zakázku na level 20, i když vím, že to je vlastně zakázka na to, kdy my se vlastně máme vrátit ze Skellige sem, pač už jsme vysoký level a ještě jsme na Skellige nebyli. Ale já bych to stejně dal. Takže
Dáme jasnovědce, pak si uděláme jednu zaklínačskou zakázku a ukončíme to. Tak, jdeme na medové plantáže. A zajdeme za jasnovědcem. Tak, kde pak máme toho jasnovědce? On je až tady, to si děláte prdel. No, tak jdeme na panství Spadských. Tak, klepno, teďka tě budu potřebovat. A jdeme. I když my máme na tu zakázku celkem slabý meče, abych pravdu řekl, ale tak já to asi zvládnu. Teďka to bude, víte co, já mám obtížnost zadanou na jednoduchou, protože jsem nubák, ale teďka když máme ty špatný meče, tak to bude třeba, jak kdyby jsme měli normální obtížnost nebo těžkou, takže to bych mohl zvládnout. Takže to nebude nic hroznýho určitě. Tak, kde pak máme toho našeho jasnovědce? Tady. Tady on bývá. Mnie? Nie osobiście, ale widywałem cię wiele razy. Mam dar, widzę przyszłość, twoją także. Spodziewam się, że nie za darmo. Wiele nie zażądam, jakbyście mieli coś do jedzenia. Musi ci dać nieco gidlu. Proszę. Dziękuję, taki dar zasługuje na przepowiednie. No dobra, słucham. Widzę białego wilka, który wchodzi w wieczyste głębiny. Śpiewa hymn szaleństwa i rozpaczy. Wzywa tego, który nie jest umarłym, gdyż umrzeć nie może. To nie przyszłość, już to przeżyłem. A ty pewnie usłyszałeś o tym w jakiejś balladzie. A im jestem starszy, tym bardziej szwankuje moje trzecie oko. Ale gdybyście mi przynieśli smoczy korzeń... To rzadka roślina. Rzadka, ale kiedyś rosła w jaskini na południowy wschód stąd. Dobrze. Zobaczę, co da się zrobić. Zajedę mu do tej debilnej jaskinie pro ten jeho kořen. A uvidíme. Co nám pán řekne? Jeď, klepnu, jeď. Ona to nepřeskočí, ach jo. Já vždycky zapomenu, že ta klepna neumí skákat. Ale, vedlejšák, no vidíte. Panie, na północ wam droga? A co? Bo gdyby tak, to może byście sprawdzili, czy naszym ludziom się co nie stało. Długo nie wracają. Co potrzebujesz? Czym konkretnie mogę pomóc? Niedawno z południa jechała kupiecka karawana. Wynajęli część naszej grupy, żeby im drogę do mostów wskazali. Mieli wrócić wczoraj. No dobrze, rozejrzę się. Tomił, mój brat, ich prowadził. Łebski chłopak, z nim gadajcie, bo reszta to... Dobrze, dziękuję. Fanto na obchodniej stezce. Tak to damy taky jeszcze w dnešní epizodě. A přemýšlím, jestli se teďka nevysrat na tou zaklinačskou zakázku. No, uvidíme. Uvidíme, jak se mi bude chtít, ale zatím nemám takovej ten feel. Já většinou, když už hraju nějakou hru moc dlouho a natáčím, tak mám potom takovej feel, že jakože, že už bych měl přestat natáčet, že už je to dlouho. Ale teďka takovej tenhle ten feel nemám. Tenhle ten pocit, takže je dost možný, že třeba bychom to ještě mohli dát, ale uvidíme. Tak, kde je ten... Kde je ta debilní rostlina? Tady určitě bude nějaká příšera. To je jasný, že tady bude nějaká příšera. No, co si tady řve? Ale jenom gůlové. Tak s ním asi snadno poradíme.
Dobré. Není z vás oko z příšery, hoši? Ne, jenom jedovatý cosi. Tak nic. Ucho z příšery tu je, ale oko ne. Jazyk z příšery. A dál nic. Super. Ale co tady slyším? Z nějaký zlověstný zvuk. Pavučinec? To není. My potřebujeme dřakořen. Ne pavučinec. Ale slyším tu nějaké nelibé zvuky. Je možné, že si tu dáme třeba nějaký boss fight, který potom využijeme třeba... Využijeme potom třeba nějakou jakože... nějakou zakázku, že tu zakázku bude mít už hotovou tím, že to zabijem tady, jestli se to tady teda objeví ten... nějaká ta příšera, jestli se tu objeví teda no. Tady se jít nedá. Ale slyšíte taky ten dupot nebo něco, třeba tu něco vyleze. Třeba jo, ale nevypadá to tak. Ale jsou tady nějaké lebky a kostry, tady určitě něco je. A nejenom gůlové. Ale tak to už je asi jedno. To uvidíme někdy příště. To je tak naskriptovaný, že tady třeba budou slyšet ty zvuky, ale potom až opravdu budeme dělat tu zakázku nějakou, tak se tady ta příšera skutečně objeví. Tak, nasedni na koně, Geralte. A jedeme zpátky za Jasnovicem. Ano, vím, že tam je jeskyně opodál. Tak, skákej. O, jesteście z powrotem. No to jsem se teda vrátil. Mám to, co prosiłeś. Dziękuję. Dajcie mi chwilę. Vidíme, co tady vykoumá kluk. Brnie przed siebie, do samotnej wieży, na przekór zamieci. Podąża śladem jaskółki, ale jaskółka nie słucha wycia wilka. Przybuje wysoko, wysoko, wie, że to jej ostatni lot. Estuadesse, tak będzie. Wypatruj znaków, świat umrze wśród mrozu i odrodzi się wraz z nowym słońcem. Odrodzi się ze starszej krwi, z hen i haer, z zasianego ziarna. Przepowiednia i tliny. Zostawcie mnie samego, idźcie już. No, tak to vypadá, že tady tenhle ten, jasnovědec byl pěkný lhář, protože nám řekl všechno, co už vlastně my známe. Ocelové pěstí Novigrad, to nic. Hráči z velkoměsta. Zakázka to byla, že? Zakázka to byla, co nám tu skočila. Záhadné stopy. Záhada vražu jezdy. Fantom na obchodní stese. To je až level 23, aha. No, dobře. Takže my si dáme záhadné stopy. A po tohle s tom už my pojedeme na Skellige a všechny tady tyhle ty vedlejšáky, co nám tady zbydou, potom si uděláme, až se vrátíme ze Skellige. Nepočítám to, že uděláme černou perlu a ponice ke klubku. OK, domluveno. Protože chci, aby to mělo nějakou posloupnost ta hra a aby to nebylo takový jakože... Že si tady cestujeme, jak chceme mezi tím, aby to bylo trochu uvěřitelný ten příběh. Tak, jdeme do zálipí. Richtář. Ale Richtář taky něco po nás chce. Słyszałeś? Wynoś się, mutancie zatracone. Co takiego zrobili ci wiedźmini?
Co zrobili? Co zrobili? Przyszedł jeden taki, dwa dni żarł u nas, bo się namyślał i w końcu mówi, że łaskawie potwora zabije. Pytam, ile to nas będzie kosztować, a on, że nie chce pieniędzy, bo widzi, że bieda. To jest od niej opravdu szlachetne. Bardzo szlachetnie. I ja tak sobie pomyślałem w pierwszym momencie. Powiedział, że za nagrodę wystarczy mu coś, co mam, ale jeszcze o tym nie wiem. I poszedł. A ledwo się za nim drzwi zamknęły, moja dziewka w ryk. Pytam, czemu płacze, a ona... No, nie zdzierżę, utłukę sukinsyna. Opowiadajcie dalej. Kwiczy głupia, że biednego wiedźmina potwór ukatrupi. I o niego taki ryk? No to już mi powiedziała, że ją zauroczył złym okiem i uwiódł. I to ma być ta jego nagroda? Wiedźmiński bękart? Jasne, ale... No, to jedno. Zaklinaci są najplodni. Jeśli to był prawdziwy wiedźmin, nie musicie się martwić. My nie możemy mieć dzieci. I chwała Bogom. Dopiero by się was namnożyło, ale tego, że mi córkę podstępnie wydupczył pod moim dachem, nie daruję. Mów, gdzie on jest. Zajmę się tym. Dalej na cmentarzu, gdzie miał potwora ubijać, a żeby mu trupojad flaki wypruł, jebace. Jebace. Dobre, promluvíme si z lovcem nejdřív. Tak? Jsem tu kvůli zakázce. Przychodzę w sprawie zlecenia. Wiecie, co to za potwór? Musi strasznie wielki, bo tuzin wilków utłukł. Wypruł z nich flaki, ale wszystkiego nie zeżarł. Znaczy, ze złości zabija. I ryczy, i wyje po locach, że strach. Nikt się do lasu pójść nie odważy, choć głodno we wsi. Postaram się o to. Zajmę się tym. To nam się poszczęściło, żeście do nas zaszli. Powodzenia! No, děkuju. Tak, jdeme. Uděláme tuto zakázku, pak ještě tam toho zaklínače, co je tady ojebal, a už na to serem a jedu na Skellige příští epizodu. Tak. Je to tady kousínek, prohledej les pomocí zaklínačských smyslů, už je to tady. Musíme najít nějakou konkrétní věc opět, protože... Ale tady je vlk mrtvej. Potvor vybil celou vatahe. Zabil celou smečku, potvor. Tady jsou stopy. Tady jsou stopy. A kam pak ty stopy vedou? Nahoru. Tak to musíme obejít. Tak, a kam dál nám to vede? Na strom? Vede to na strom, ty stopy? Vypadá to tak, že to vede na ten strom, že? Tak musíme zmáčknout tady Ečko. Napravdě duža štuka. Jo, tady už vidíme, že se tady podrápal nebo něco. Zostavil sporo futra, otěrając se o pěň. Zapach dalej se utřimuje. Aha, takže srst, dobře. Zanosí se na déšť. Asi bude pršet. No to na vlkodlak, to, jako vlkodlak to nevypadá, protože on by vlky nezabil vlkodlak, že? Takže uvidíme, co by to mohlo být. A tam už co si je? Kameň. Suchnout jak gówno pěsa. Já staré i zasušené. Bestia jest... Muszę znaleźć imię z czasem. Takže běs to je. OK. To by nemělo být nic hroznýho. Tak jdeme. Tady nahoře. Jsme nahoře a tady by teda měly pokračovat někde stopy. Zkusíme tady jít dál a prohledat to. Jestli tady toho našeho kamaráda nenajdeme. Ne, nespadni hlavně, Geralte, nespadni. A já opět nevím, kam my jsme se tu dostali. Nebo kam vedou dál ty stopy, jo. Takže znovu to tady obejdu jak kokot. Podzemí, on bude v podzemí, to je jasný, že ten běs bude v podzemí. To mi je úplně jasný. Skač tam, Geralte.
Kde pak si běsi? Vytáhni pochodeň. Tady ho máme. Ale už je mrtvej. Už je mrtvej, běs. Zginul nedávno. Čekáme, co ho zabilo. To by mě taky zajímalo, co ho zabilo. Inny trop. Ślady są za małe jak na biesa. Moc malé na biesa, ok. Radovič čtvrtý, na kresný rufgardský dlouhý meč, rukopis samům. Dobře. Stopy jsou moc malé na běsa. To jeho ślady. Stačil dlouhou válku. A tady je další srst. Oba ztratili sporo krví. Oba ztratili hodně krve, no jistě. To se dá očekávat. Tak, ještě něco, co bych tu měl najít? Jo, tady to je o tom Radovidovi. Ještě něco, co bych tu měl najít? Ne, prozkoumej jeskyni za pomocí zaklínáckých smyslů. Tak co jsem tu ještě nenašel? Já už tu nic červeného teda nevidím. Tady. Střemky pokrvavěného futra. Ten druhý měl jiné umaštění. Všechno? Čart. Pevně rivalizoval s běsem o teritorium. Připrav návaru. Aha. Dobře, takže ho zvábíme. Alchymie. Potřebujeme návnadu, petardy, oleje. Odvary. Ne, to nic. Výverní odvar nepotřebujeme. Vylepšený Petriho filtr, žlutá žluva, blablabla, kočka. Kosatka, co dělá kosatka, ty vole? Zvyšuje kapacitu dechu pod hladinou. Ale já potřebuju... Aha, tak asi výroba. To bude spíš výroba, bych řekl. Šipka do kuše. Sušená kůže drakovi... Co? Na co bych vyrábil sušenou kůži drakovitých, prosím tě. Řemeslnický materiál. Ale já potřebuju... Ty vole! Já potřebuju vyrobit... Tu návnadu. Žlatá žuva. Odvary. To jsou ty odvary. Oleje. Olej proti upírům. Tak ty vole. Jak to mám vyrobit? Připrav návnadu pomocí alchemistického receptu. Teďka, že by se mi to ukázalo. Že by to tam předtím nebylo. Jo, už. Chybí ti přísada, vraní oko. A kde to mám jako vzít? To si děláš prdel, že to tady budu muset hledat. Kde mám vzít vraní oko? Pochomůrka, vole. Vraní oko tu není. Tak super, no, hlavně, že tu je pochomůrka. Hlavně, že tu je pochomůrka. No, tak dámy a páni, já to tady střihnu, než najdu vraní oko. Tak dobré, ono to vraní oko bylo hnedka tady venku, takže myslím si, že teďka už v pohodě. Tak a my potřebujeme alchymii, potřebujeme meditace, bestiář, výuka, podstavy, knihy, výroba, alchymie. Úplně dolů a vyrobit. Tak a teďka musíme rozprostřít návnadu, jasné. Musíme jít do inventáře. A kde pak máme tu návnadu? Proti jedna černou plíseň, puštík. A já potřebuji návnadu, hochu. Tady, dáme si do kapsy. Jo, návnada na čerty. Tak a musíme to rozprostřít kolem pahorku. OK, takže kolem pahorku musíme rozprostřít návnadu. Ne, já si zas uberu... Neuberu, nice. Tak, tady to na Ligeralte. Pak dále, pak tady. Povinna by to tady zvabit. Dále pak nahoru půjdeme.
jak se ten Geralt dívá úplně takovým tím nevýrazným pohledem. Úplně takovým jakože... Na pevno se zjaví. Vystarče počekat v jeskyni. Tak, musíme počekat v jeskyni. Musíme počekat v jeskyni, než nám přijde. Skoč tam. Tak, tady. A počkáme v jeskyni, dokud čerpách nezachytí. No pojď. Tak pojď. Tady tenhle stream bude opravdu trochu těžší, protože nemáme dostatečný level na něho a dostatečný meče. Uskoč. Trochu pozdě jsem uskočil. Vlaštovku, vlaštovku! Cípni ty parchante, jeden, pojebanej. Dobré, máme ho. Vezmeme trofej. A trofej z čerta, výborně. Tak, vyzvedni si odměnu. Vyzvedneme si teda odměnu. Tak. Naskoč. A jedem klepno. Jedeme. Tak, on je teďka hnedka tady na kraji vesnice, výborně. Tak? Jsem tu kvůli té zakázce. Pozbyłem się czarta, który grasował w pobliskich lasach. Walczył z biesem o terytorium i dlatego był taki agresywny. Czart i bies? Co to? Potwory się zmówiły na naszą wioskę? Myślicie, że więcej ich będzie? Nie sądzę, ale rozejrzę się jeszcze po drodze. Dzięki. A tu mam sakiewkę dla was. Wszyscy z wioski się złożyli. Dziękuję. Dziękuję. Tak, a teďka... My uděláme poslední vedlejšák, který uděláme a rádoby zaklínač. A my máme level 20 a máme nové schopnosti určitě, že? 3, no jistě. Tak, já jsem kupoval nějakou novou, ale síla Igny jsem nekupoval, já jsem kupoval síla Ardu. OK, OK, OK. 3,5. Tak. Nemáme nějaký lepší mutagen? No jistě, že máme. Tak. Jdeme na rádoby zaklínače. Jdeme na rádoby zaklínače. $193 není vůbec špatné. A rádoby zaklínač by se měl ukrývat tady na ostrově. Ale ghoul. Dobré, a on je tady. Se nachází. Dzięki, dzięki. W ostatniej chwili zdążyłeś. Jeszcze chwilka, aby mnie ten ghoul rozpłatał na dzwonka. Vypadá trochu jak Lambert. Właściwie nie powinienem się wtrącać, tylko obserwować tę nieznaną mi sztukę walki. Do jakiej wiedźmińskiej szkoły należałeś? Do cechu ślimaka? Tylko skąd w takim razie masz medalion z głową wilka? Ty jesteś prawdziwym wiedźminem. Tak, można nas poznać po tym, że nie moczymy spodni na widok marnego gula. Odpowiadaj, skąd masz medalion? Kupiłem od wędrownego handlarza. O nie, wieśniacy nadchodzą, nie wydaj mnie, błagam. Potwór ubity. O, a co to? Dwóch wiedźminów? Z jednym się umawialiśmy.
My ho tady můžeme udat, ale já ho asi neudám, protože jestli jste dobře poslouchali, tak ten Richtář říkal, že on očaroval jeho dceru, aby ho zná, aby jakože s ním šla do postele, jakože víte co, se s ním vyspat. Ale on přece není pravý zaklínač a tím pádem on ju nemohl očarovat. Takže je to tak napůl a z toho důvodu ho asi budu krýt. Potwór był tak rozszalały, że trzeba było na niego aż dwóch Wiedźminów. Wasza to sprawa. Tamten pieniędzy nie chciał, więc nie będzie między wami sporu, jak się nagrodą podzielić. Wszystko się zgadza. Ten tu Wiedźmin zażądał ponoć tradycyjnej zapłaty, a musicie wiedzieć, że jest jeszcze jedna wiedźmińska zasada. Jaka niby? Už se do té vesnice nemůže vrátit. Já bych řekl, že spíš musí odpracovat svůj neúspěch, protože víte jak, musíme ho taky nějak potrestat. Jeśli Wiedźmin towarzysza na pomoc wezwie, musí svůj medalion v zemi zakopat, fachu się wyrzec i přes rok u starszego we wsi pracovat. Możecie go tam od razu odprowadzić. Ło, taki Wiedźmin, to pewnie za dwóch sił. Pewnie tak. Bywajcie. Tak. Výborně. Já jsem říkal, že na konci epizody prodáme všechny tady tyhle ty meče, kterými nepotřebujeme. Ale já to spíš vidím tak, že to prodám v offscreenu. A já se tady s váma dneska rozloučím. V příští epizodě pojedeme na Skellige, ale ještě nebudeme dělat hlavní úkol. V příští epizodě si dáme totiž černou perlu a ponice ke klubku dokončíme. Já si myslím, že nám to na tu jednu epizodu nádherně vystačí. Tyhle ty všechny vedlejší úkoly, ocelové pěstí, Novigrad, o knedlících a mečích a zakázka šelma ze ctiví. Na všechny tyhle ty zakázky prostě na level 20, co tu máme, tak my uděláme, až se vrátíme ze Skellige, což bude za hodně moc epizod, ale já si myslím, že tím, jak my ty úkoly už máme udělaný tak na hovno, že my jsme vlastně vyšší level než oni, takže oni nám nedávají tolik XPček, takže my stejně za tu celou dobu budeme mít stejně XPčky, stejný level, jak jsou ty úkoly, takže já si myslím, že to vůbec nevadí. Já se tady s vámi dneska rozloučím, dámy a páni. Budu moc rád za každý like, odběr či sdílení. Budu taky moc rád, když se podíváte na moje ostatní videjka. Příště jdeme teda na Skellige splnit ty dva vedlejší úkoly a v další epizodě už budeme plnit hlavní. A já se loučím. Zdar.